Sokolovská rada města rozhodla o tom, že pro kostel svatého Antonína Paduánského faraonu kláštera, který v současnosti prochází nákladnou rekonstrukcí, po níž zde vznikne koncertní a výstavní sál, budou nakoupeny elektronické digitální varhany. Ty dostaly přednost před klasickými především z finančních důvodů. Jejich pořizovací cena je 1 200 000 korun, zatímco klasické varhany jsou podstatně dražší. Bohužel 8 milionů nejsme schopni dát dohromady. Rada města zvažovala i další dvě varianty, kterými byly nákup a následná oprava přibližně 100 let starých varhan z Klatov, či případné pořízení nových klasických varhan. Náklady na tyto dvě varianty se ale pohybovaly od 5,5 do zmiňovaných 8 milionů korun a navíc dodací lhůta v obou případech byla minimálně jeden rok. Ač na té radě většina z nás projevila lítost, protože přeci jenom staré varhany, klasický, je to o něčem jiným než elektrofonická hudba, ale zas na stranu druhou my jsme probírali s různými experty na varhany možnost právě digitálních varhan, kde už ty rejstříky jsou nahraný dopředu a z hlediska hudebníka v tom není žádný problém. Elektronické varhany má výrobce dodat přibližně jeden měsíc po objednání. To, kdy se v kostele svatého Antonína Paduánského uskuteční první koncert, tak nyní závisí pouze na datu dokončení rekonstrukce, která probíhá od loňského roku a vyžádá si náklady ve výši více než 12 milionů korun. Pokud vše půjde bez komplikací, mohla by nová koncertní síň přivítat první návštěvníky ještě na sklonku letošního roku.